Ahoj, ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa z Magicraftu od Muníka. Takže jsem si něco málo už tady postavil. Čarovat zatím ještě nějak neumím, ale pracuji na tom a snažím se dohledat nějaké informace, co jak bych měl asi tak nějak plus minus čarovat. Vím, že už musím najít nějakou kaluš modrou, tam dát nějaký item frag, nebo jak je to, ten rámeček na ty blbosti, do toho knížku a ono se cosi strašného stane a zhroutí se celý svět. Ale to si ukážeme někdy potom, až to najdu. Třeba dneska, zítra. Ale teď mám tady pěkně naháro, venku je pěkně teplo, spustil jsem si ventilátor. Mám vedle sebe knížku, samozřejmě tu číst nebudeme, už taky, že jo. A tamhle vidíte pěkný obraz, to poslal Muníkovi jeden jeho fanoušek. Asi ne jen jeho fanoušek, protože když se podíváte z mýho pohledu, nebo i z vašeho pohledu na pravou stranu, tak tam je Božka, nejblíž k nám je Munio, pak ta třetí postava, to je ten Alex, další postava jsem já a ta poslední postava, taková ta s tím bílo-červeným trikotem, je Gigi. Nikdo přidal jsem do Minecraftu, je to takový hodně kostičkovaný a už ne tolik poznatelný. Nevím, jestli by se to nechalo vylepšit. Třeba si s tím ještě Muník pohraje a udělá to, aby to bylo ještě lépe vidět. A osobně mě to i potěšilo, ten obrázek. Tak a to je asi tak nějak zatím všechno. Já jsem si chtěl tady postavit nějaký stroje. Jsem si na to připravil materiály. Ale už nevím, co to všechno bylo, protože jsem na to zapomněl. Já si ještě stlumím zvuky. Tak. Aby to nebylo slyšet zrkáku. Dobrý. Zvuky stlumený. Tak. Tady jsem nic nechtěla. Tady taky ne a mě nejdou zvuky ze sucha, tak proč? A nic neslyším, já jsem hluchý. Nevím. Takže. Jo, už slyším zvuky, dobrý. Takže tohle, toto, budeme potřebovat. Určitě tohle, redstone a tady ty věci. Tak. A tady jsem chtěl něco z mechanismu. Takže to je meka. Aha, kdyby to bylo tohle? Ne. Osmium kompresor jsem chtěl, jasný. Takže tady jsem si chtěl poskládat osmium kompresu. Abych si mohl vyrábět další věci, co budu potřebovat. Pojďte, hoši. Tak. A tady to by měla být redstone furnace. Furnace, to by měla být tam. Že jo. Doufám, že to je ono. Tak. Jo, je to ono, hurá. A pak bych si chtěl ještě asi možná zkusit postavit tady ty. Z toho metalurgiu. Záleží, jak budu účinný. Extras. Tady to nevím, co to má být, a není. Tady je nefunkční. Minecraft. To je asi všechno teda. Ale tady tu bychom si mohli zkusit udělat.
obyčejná pec a kolem ní koplingoty nebo měď a tak. Takže si ještě uděláme obyčejnou, šup. Na to potřebujeme kolik? 8 kamenů. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak. Tak. A ne. Tady ty ne. Tady máme 62, těch máme dost, takže to uděláme z ní. Tak. Tum, tum, tum. Jo. Tak, když máme tuto, tak bychom si mohli udělat hned tu vedle. To je nějaká bronzová. A na tu asi nebudeme mít materiál. Protože tu máme tinker, bronze ingot, když dáme... Z čeho udělám dust? Tin dust, copper dust. Takže z kopru a z tinu, jo. Copper a tin. Jak bychom mohli mít taky dost, že jo? Potřebujeme 8, 8. Když vezmeme 4. Tady máme tinu 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Orakle. Copper, jasný. Ještě 4. Ty si vypálíme. Šup. Šup. Hodíme to třeba sem. Kde máme tady? Na to už mám postavenou taky mašinku, aby mi to dělalo dust. Aspoň doufám. Tak se ještě na to podíváme. V čem se nechá dust udělat. No tak, asi už se mi vybíjí baterky, dobře. Bronze. Je to ten metal? Je to metal? Tak, tady hodíme s tohlem. A koukneme, co to je. Jo. Enchantment Chamber. Nebo Crusher. Já mám za to, že mám ten Crusher. My tam můžeme dávat i jako přímo orečka, jo? Aha. Aha. Tak na to kašu. Jo, nemůžu. Ono už je to vypálený. Dobře. A Crusher byl tohle, že jo? Jo, to je Crusher. Když to hodíme do toho, tak nám to pěkně bouchá. Tady nevím, jak mám udělat upgradey, jelikož... Nevím, z čeho se dělají. Ale na to přijdu a pak řeknu. Energy, co by to chtěl potom zkusit vyměnit ještě káble na nějaký lepší. Bychom se mohli podívat rovnou. Takže meka. Tady máme dole káble, já mám ty základní, jenom ty 200 RF. Tady když se podíváme na ty druhý, jasný, takže když vyrobíme z těch obyčejných, tak nám to bude dávat 800, což už je mnohem lepší. Si budeme chtít udělat tyhle, už taky dělat můžem. Redstone, jasný. Tak ty dávají 3200, což by mělo v pohodě stačit. Tady ty nejlepší, ty už je takový zbytečně složitý na materiál. Takže já bych potom ještě do příště udělal tady ty potvory. Tady ty zelené plity, tady ty. Tady vidíme redstone, železný ingot. Počkat.
ještě se chci podívat. Tady na tohle. Tak rudy. Jo, ale my nemáme ten... Tenhle stroj nemám prostě. Nevím, jak, od co je lepší tady ten... Když je to v kompresi, jestli to vydrží díl. Tak to schválně zadáme. Díváme se. Enry, jasný. Z čeho se vyrábí? Aha. Tady to bychom si mohli udělat taky. Máme ten osmý kompresor, jasný. Ještě si tam dáme tady ty potvory. Tady jsme chtěli železný ingot, podíváme, kolik to máme. No, když jako vypálíme všechen, to už je jedno. Schválně vyzkoušíme, jestli tady dáme to ven. Dáme jeden. Na orečka nám to fungovat nebude, dobře. Tady nám to vypálí, co? Kdybychom si jich pár mohli zkusit udělat ještě. Tady nevím, co se dává. Ani zkusíme vypálit, jestli se nám z toho neudělá třeba ingot. Máme i nějaký... Kdybychom si také namnožili teda železo, bylo by to fajné. A taky, že jo? Tak jo. Jdeme na to. Se podíváme z jednoho tadyto orečka ironovýho. Máme dva dusty. Z dvou dustů máme dvě železa. Paráda, jo. To se mi líbí. Tak, to necháme pracovat. Ještě potřebujeme dva. Na sním ono to jede pomalu. No, jen by mě zajímalo ten upgrade, jak se to dělá. Nebo až tam natáhneme by prostě ty káble, tak to bude lepší. Takže podle mě ten stroj to zvládá v pohodě. Teď tam není. No, ten je nabitý ještě dost. Chci vidět, že mu to ubíhá, ale zase toho tolik tady nebudem dělat. Tak, máme hotový. A my jsme chtěli udělat, ježiš, co to bylo, jasně. A v čem jsme to chtěli udělat? V tomhle, že jo. My jsme chtěli hodit tím. Ne. Tak to je copper funkce. Jasně, to máme tohle. Ej, ne. Já chci chytit ten termomechanismus metal. Jasný. Tady to.
Kaprdus. Jo, ale to je zase v nějakom šapele s craftem. Tak se podíváme, jak se tvoří. Jakože bychom to neměli. Že by to bylo v obyčejném krafťáku jenom. Tak to vyzkoušíme. Tady dáme třeba ten, tady dáme to mem. Ano. Máme to. Dobře, a jak je to bronzedast? Bronzedast. Bronzedast. Tak, to máme tady. A my si to chceme udělat ingot. Tak to asi jenom vypečeme. Tím pádem. Měli bychom mít bronz. Jsem jenom 8, to stačí jak mém, zbytek si schováme na potom. Kaš, máme z toho bronz ingoty, jo. Paráda, dáme si teda upgrade. Už máme Resin Furnace, 8 kompresor. Tady si uděláme tuto potvoru prostě. Zatím to moc čarovný není, ty moje díly. Ale až se to trochu naučím, pochopím, tak oni budou. Jak vám zatím můžu ukázat, tady je brnko, tady mám odkladiště menší, než když jdu někam ven, nebo vlastně ven. Já jsem furt v tom podzemí, tam mě tudy se jde náhodou ty koubě. Ale tady to je moje obydlí nynější. Tady mám pár křivíček. Potom tady jsou nějaký bloky, který vůbec netuším, jak je odkopat nebo čím. To samý tohle. Nejde odkopat ani diamantovým kupáčem. Takže to bude něco speciálního. Nevím co. Tak a já si skočím. No, jo, tady máme do, ne, tady když tak bránu připravenou. Tady mám nekonečný zdroj vody, tady mám teda bedny s tím, s blbostma, s nima. Tady už jsem začal udělat nějaký věci z toho čarovného modu. Tady to je nějaká ta ARS Magica 2. A tady to by měl být ten Thomas Craft. Ještě taky nevím přesně, jak se dělá. No to se pak uvidí jak. Tady jsem si začal dělat knihovny. Tamhle pod tím je jedna ta blbost, co jsme viděli předtím, tu orečko, co nejde vykopat, jako je tady. Nevím, jak se kopé čím. Možná bychom mohli zkusit lopatku, jestli se to nedělá lopatou. To jsem ještě neskoušel. Máme nějakou lopatu. Železnou lopatu. Dáme si železnou lopatu. Jinak tady ta tyčka taky vůbec nevím, čemu má být, ale to je jedno. Si vezmeme jedno železo. A musíme si vzít obě tyčky. Tak. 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 A zkusíme to udělat tou lopatkou. To zmizí. To je vidět, jak to jde hodně pomalu. Ještě bychom mohli zkusit diamantovou lopatku. Ne, tady ne. U nás se časem hodí na něco. Diamant chceme jenom jeden. Zkusíme ještě diamantovou lopatku. Když mě to pěkně takhle napadlo, už toho nevyužít. Tak. Jinak tady mám další jakou zajímavou věc, to vám ukážu. Za chvíli. Tak, tady máme dialopatku.
to zkusíme s ním. Hop, hop. Tak, aby to úplně stejně pomohlo potom s tím. Takže uklidíme zpátky. No, vykopneme tohle. Tak. Tady si hodíme lopatku takhle. Tak, to bude lepší. Co tady ten meč? Jo. Je potřískaný, takže ten si necháme u sebe. Tak. Co je na tom tomhle krumpáč? Ten je zdravý. Co tady ten krumpáč? Tak, vidíme sem. Já si skočím na záchod. Šup. Tak, vykonali jsme svou potřebu. Tady, jak vidíte, mám nádrž na XP, kam si schovávám XP, kdybych náhodou potom potřeboval. Takže když mě zabijou, tak už se o XP tolik bát nemusím, když se je zavčas schovám teda. Tak stačí jenom třeba takhle kliknout rukou a vidíte, že ty XP nabíjají dole, ty čísla. Tak zase odskočím si a tam si sem. Popřípadně tady je sprchový kout. Sice nevím, jak dělat, aby mi fungoval tak, jak potřebuju. A když ho dám sem, tak pěkně XP na mě padají. To je paráda. Tak. Já se tady zase vyexpím. A ještě jsem neskoušel, co se stane, když ho dám třeba k tomu. A, tam nejde. A co se stane, když ho dáme k vodě? Na blok nic. Jinam ho dávat nebudu, já tady nechci mít vodu. A zatím pověsím sem. Vedle toho. A teď nevím, co jsem chtěl. Jo, odskočili jsme se na záchod. Jasný, tady máme železný ingoty. Uvidíme, co jsem. My hodíme sem. Tebe hodíme sem. Tebe hodíme sem. Tady máme nějaký železo. Dobře. No, takže železo uklidíme. Teď už vím, aspoň až najdu orečka zlata, co s nimi udělat, abych jich měl víc. Což je výhoda. Zaplať pán Bůh za to. Tak, že jdeme pokračovat. Tady vezmeme teda ten bronz, dáme ho do kola a měli bychom mít bronzovou. Tak. A tu máme furnance. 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 Yes. Co jsem napsal v době? Furnace. Nace. Aha. Nace. Tak. Bychom si mohli udělat tu Irenovou. To je jednoduchá, to je jenom železný ingot. Tak, to tady můžeme nechat. Tak. Přesně nevím, čemu je, ale mně se líbí, tak si ji uděláme. Tak, takže. Vypukneme steel. A to budeme potřebovat hodně toho železa. Cílovýho ingotu. Aby jsme si udělali tady tu potvoru poslední. To se dělá z čeho? Ale tady potřebujeme dust steel. A ten uděláme za pomocí iron dust třeba. Manu,
granulovat. Máme granulovat. No, aha. A to jsme ale taky nic neměli, ne? Takový ten... Ne. To je obsidian. Manganese orase, jo. A máme tady. Takže to si hned můžeme urobit. Máme si ho sem pěkně. Železo, železo. Tak, to máme železo. Už nám to pěkně jde, dobře. Tak, a my jsme chtěli tu dost dělat. To jsme říkali. Dá do toho steel dust. Čili steel ingot. A steel dust. Blazer iron. Nebo iron dust. Z ničeho jiného to nejde dobře. Když tady dáme. Iron dots, iron dots, metal. Ignatius, shadow, nebo Prometheus a nějaký deep iron. Tady ten Prometheus už jsem nějaký měl. Deep iron nevím, co je. Ne. Prometheus se máme tady. Deep iron máme tady. Takže je vezmem. Musíme to udělat z nich. Doufám, že jich bude dost. Vezmem první Prometheuse. Máme z něj doufám dva. Jasný, máme dva, dobře. To John Deere tam dáme. John Deere. Jo, to je Deep, to je Deep. Ne, John Deere. Deep, Deep. Kdo byl Deep? Co bylo Deep? Kde vezmu Deep? Šup. Takže tohle spojí tam s tím. Tak šup. Tak. Tak, spojíme je dohromady pěkně. Ha. Máme iron. A tady to, když dáme dohromady, budeme mít metal. Ha. Teď nevím, budeme potřebovat 4 takhle. A teď bychom to měli dát teda jenom vypálit. Měli bychom mít z toho steel dust. Crush steel angle máme. Jo. To bude určitě ono, že jo. Steel angle nám. Jo. Teď počkáme, jestli nám to vypeče. To by se možná z nějakého toho železa. No, potřebujeme uhlí. Vezmu všechno uhlí, vezmu 30 kusů. Raz, dva, tři, čtyři. Už je moc. Tak. Tady to nakrmíme uhlím. No, my tam ještě máme nějaký redstone. Uhlí.
Vydáme železný ingot. A máme další mašinu. Chudák. Necháme tady pracovat. A já co bych chtěl udělat? Co bych chtěl udělat, že nevím, kde mám mobilní telefon. Já doufám, že tentokrát ten telefon nebude hýkat do toho zvuku. Dal jsem si letecký režim a zapnu jenom Wi-Fi. Takže a my jsme chtěli Maca. A já bych si chtěl vyrobit tady ten kopací nástroj. A to potřebujeme za to redstone. Tady ty se budou vyrábět, dobře. A no tak myši pracují. Vymem ty a obsidian ingoty, ty budeme mít taky, protože tam mám i nějaký ten obsidian dust. Už připravený, proto jsem si dělal ten osmium. Myška, funguj. A nevím, co s ní je. No je nějaká rozbitá. Asi už vám dokází ty baterie, viď? No. Ne. My to měli nahoře, že tady máme pulveředer obsidian. Takže by to mělo být asi jako ten obsidian dust, ne? Doufám, že to tak bude, uvidí se. Jo, takže já vám ukážu tohle. Tady to schováme sem. Metallurgy. To schováme jinam, redstone schováme sem. Mechanismus, to máme tady. Tak. A nebo to hodíme, přihodíme ho sem. Počkej, ale já tady mám na něco připraveného. No, teď já to mám ale připravený, že jo? Nebo ne? Tady to. Osmium kompresor. Osmium kompresor, jasný, já ho mám připravený, no jo. Tak ho vrazíme hned sem. Jasný. Cože my tam na něj potřebujeme? Že tady máme ten obsidiánový dust. A osmium ingot. Ale to asi není ono. Nic nevadí, tady vezmeme takhle jeden obsidián. Tady vezmeme tohle, z toho hodíme tam ten obsík. Měl teda fungovat. Jo, tak je to ono. Ale ne, tady ho máme, ne, tady ho máme, jo. Takže to je ono. Já vezmu všechno tohle. Já vezmu ty orečka. Ty orečka. Vidíme do toho tam teda. Teď se podíváme, jak se to teda vyrábí. Je tady to. Jo, já to mám připravený na tohle teda. Aha. Aha, diamant 4 tady ty. Takže my vyrobíme tohle nejdřív. Teď si vezmeme jeden diamant. Tak, jak to bylo? Tak, tohle jsme chtěli, že jo. Jo, ale my nemáme žádný ty. 4.
Tady jsou. Lev. Ne, to já nechci. Musíme tohle, tak. Takže jeden diamant. Raz, dva, tři, čtyři. Teď si jeden teď svého. No, jeden. Tak. Máme tady tu věc. Budeme potřebovat čtyři. Jedno z toho. Raz, dva, tři, čtyři. Tohle z toho k tomu. A tady na tohle potřebujeme tři goldy. Dva tady ty. Dva tyhle. To bylo. Čtyři redstone. Raz, dva, tři, čtyři. Tři vody, jasný, já už to tady mám vlastně všechno tam pěkně připravený. Můžu to si zpátky jenom odhodím. Šup, šup, šup. Tak, vedlem. Tak. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři. Tak, to máme. Problém. Ale tady buď. Tak a co nám ještě teda chybí? Teď už my potřebujeme jenom tady ten obsidian ingot. Jestli se teda nemýlím a hodíme ho sem do pece, tak by se nám měl vypéct obsidian. Ne. Tak tam se nám nevypeče dobře. Tak my se asi budeme muset. Tady máme nějaký do 8 dust. To když dáme vypéct, tak máme 8, že jo? Zváně jenom vyzkoušíme. Jo. Počkej, tady máme teda ten jednu dot, 8 kompresor. Obsidian Dust. Ale my nemáme Obsidian Dust. Tak to schválně vyzkoušíme. Tady ten to není. Crusher. Tady to by to mělo být, že jo? Tady hodit jeden tomhle. Tady hodit jeden tomhle. Jo, a vidíme, že se nic neděje. To začnu hodinu sem teda. Když zrušíme obsí, tak to musíme dát do něčeho jiného, ten obsí. Z čeho uděláme obsidian dust? Enrichment chamber. Crusher nějaký. By měl být tenhle crusher. Ale to nám asi nic neudělá. Ne. Tady, tady s tím jsme asi pěkně v tento nonci. Protože... Má, tady nejdlí. To nám z toho nic nevypálí. No a tady to vezmeme jak? Obsidian ingot. To samý dokola. Pulverizer. A hele, metalurgic pulverizer. Tady obsidian diamantový dust.
tomu ten obsidiánový tady ten pulverizér. A máme z toho tady ten rafinovaný obsidian dust. Takže my si vyrobíme diamond dust. Takže jdeme pro diáška. Vezmeme si 1, 2, 3 diáška. Děláme si víc těch dustů. V čem se dělá tady v tom? Ne. Tady v tom. A vypadá to, že to bude tady v tom. Když se nám to zavedlo, povedlo, uvedlo, převedlo. Jo. Takže už něco budu dělat s orečkama. Já potřebuju teda... No, ale to je špatný, protože diamantový orečka se blbě kopí. Nebo aspoň nemám na to ten kopací mechanismus ještě. Jak je to něžnej dotyk. Tak. Teď to dáme sem teda. Ale to se nám akorát vydělalo. Tady my si ho hodíme. Ten dust. To hodíme tohle. Jo, to by to běžet perfektní. Ty vole, 240. Jíha. Tak šup. Dobrý. Tak, když se podíváme. Jasně. Tady to můžeme hodit do tohohle. Měl by se nám udělat tady ten ingot teda, obsidian. Jsou zvuky, to jsou zvuky. Ano, ano. Tak. A teď bychom měli mít... Obsidian, tohle, tohle. Koukneme se, jestli to máme všechno. Tady máme tohle. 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 Dva. A máme to hotový, jo. Máme už jednu věc. To je music. You down. To je jak nějaký druidové, když spím. Tak jo, ale my tady to potřebujeme ještě teda něčím nabít. Jo, tady vidíme asi nějaký ty upgradey. Speed upgrade, energy upgrade. Cosmium boost, tohle, energy. Co tu máme? Galdos. Aha, dobrý. A to bychom si někdy mohli udělat. Ale já budu potřebovat nějak dobít teda ten přístroj. Se nám nabil. To by se mělo dělat podle tady tý Basic Energy Cube, která se napojí a ti to potom vložím a měl by se dobít. Jestli si to pamatuju dobře. A to doufám, že ano. Takže my pomalu budeme končit a vám ještě ukážu tady moji novou kamarádku. Ahoj. Tak jsem se nechal otevřít. Vidíte, že tam mám maliny, i když jsem si ji vrátil zpátky do inventáře. A já nevím, já půjdu třeba sem. Tak koukejte. Dobrý. Tak jo, jdeme na zpátek. Pojď, holka, noze. Pojď. Nechce se jí. To by zajímalo, jak mám přelákat, jako čin třeba. Ale už běží tady. Tady. Jo. Pojď. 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 Tady je za gorku. Tak. Kam jdeš? Utíká nám. Takže to je zatím pro tento díl asi tak nějak všechno. Já si zatím budu zkoušet hrát, jestli se mi udělat tu energetickou kostku udělám. To je jednoduchá. A asi ještě nakopat nějaký suroviny.
A uvidí se, co do příště ještě vymyslím, abych to natočil. Takže se mějte pěkně a zatím ahoj.